Ahoj a já vás vítám u dalšího samurajského dobrodružství a ano, jsme zpátky v Shogun 2 Total War, jak si můžete všimnout, mý hrdí samurajové a Shigaru nebo nějaký jiný vojáci už hrdě kráčí ku předu na smrt, k vítězství, k tomu, aby pomilovali nějakou markitánku, každému dle vlastního gusta. No, nicméně. Jak tady přijíždí moje generálská stráž s mým generálem a divnýma balónama na zádech, tak stejně vystoupáme jako ten balón s naší kamerou do oblak a jsme opět v 1v1 Avatar Conquest, klasická hodnocená bitva. A když jsme u těch hodnocených bitev, proti mně je hráč nesoucí jméno The Holy Empire. Což zajímavěji. Máme název. A tento hráč je 10. silver level, což sice já jsem 10. gold level, ale u těch 10. levelů to bylo vždycky takový zrádný, protože nikdy nevíte, protože ono mám stačil 10. bronze. Máte všechny výhody, co potřebujete a nemusíte jít dál. Akorát já jsem se vždycky rozhodl, že jakmile jsem dosáhl 10. levelu, okamžitě jít až ke goldu, protože to byl můj sen mít 10. goldovýho avatara, který jsem se jako nakonec splnil. Ale když se vrátím, tak tento človíček má přes 2000 odehraných multiplayerových bitev. Což když jsem to viděl a já říkám hm, a je to v háji. Nicméně, hru dáme na normální rychlost, já mám svůj takový typický copy spam. Dvakrát, Husity, což jsou Naginata samuraj, jedni dokonce mají Banzai. A je to úžasná jednotka s úžasným brněním, úžasným útokem, úžasnou obranou. Vepředu potom mám Daikekyu samuraj, moje oblíbený, Cepníky a Shigeru s dlouhými Yaris Holden Farm, výborná jednotka. Třikrát bojový míši s Naginatama, já to možná trošku zpomalím, protože za chvilku bude akce. Generála, jednou Drošníky s Naginatama. Což je dobrá jednotka na umírání. A z pěchoty je to všechno a normálně k tomu jsem se vždycky bral dvakrát Yaris samuraj, ale teď už od toho odstupuju, protože jednak ta pěchota, co beru, je dostatečná. A nahrazuju to spíš silnější kavalérii, takže mám tady ohnivou jízdu na 7. levelu, kavalérii sérii lehký veterány, lehkou kavalérii defaultní nebo základní a na 4. levelu kavalérii sérii. Je to kvůli tomu, že v poslední době se setkávám často s jízdníma arkebuzírama, holandskýma mušketama nebo jízdníma spamama a podobnýma blbostma. Což akorát tu hru ukazí než cokoliv jinýho. Nicméně, já díky svým lutištíkům s dlouhým dostřelem už zaměřuju jedný z jeho Ashigaru Siary, když si rychle představím jeho armánu, má Ashigaru Siary dvakrát, Ashigarší střelci na 7. levelu, má tady Yaris samuraj, bojový myši se Naginatama, Katana samuraj, tady má něco schovaný, Yaris samuraj, Ashigarší střelci, Yaris Ashigaru, Melé avatara, v poslední době se hodně setkávám s Melé avatarama, a ještě tady někde má hrdinu Katany. Takže já když vidím, že jsem početně docela přečíslen, takže využívám dalekého dostřelu svých lučištníků, a zatím oslabuju tyhle ty Yaris a Shigaru. Sice to není nejlepší cíl, na co bych mohl mířit, ale já se nechci dostat do střelu těchto těch jeho Ashigarských střelců. I když to jsou jenom Ashigaru, tak stále umějí dobře střelet a jak si můžete všimnout, tady já jsem je podcenil a už mám první 4 mrtví. Prvních 7 mrtvých. A v tu chvíli jsem začal uvědomovat, že ne. Nicméně, co já dělám, je, že využívám svých střelců, protože byli poměrně dost drahý, tak jsem je chtěl využít, další mrtvej, a taky jsem ho hlavně chtěl vytáhnout z toho lesa, na tu otevřenou planinu, protože si říkám, že mám výhodu v kavalérii, když koukám na celou tu jeho armádu. Jo, takže tady typicky mám lehkou kavalérii vysunutou, se kterou jsem měl v plánu mu praštit dozad. Takže tak, tady jsem... Tady on měl vysunutý ty svý ashigarský střelci, tak já jsem se pokusil s kavalérii Siary o výpad, jenže
on si to dost dobře všimnul. Ale zase to mi koupilo čas pro to se stáhnout, přeskupit tu celou formaci a opět ustoupit a tím pádem ho vytáhnout z lesa. Dojča mě nemusí trápit, protože tohle není obsazený. A to Dojča Luku, on mimochodem má Dojča Luku další důvod, proč nechci své sloučit s městský souboj. V tuto chvíli typicky, nedávám pozor, a lehká kavaléry, která je na 9. levelu, což je, dámy a pánové, úplně zbytečný, mi je úplně rozčiskala to mojí. Takže bomba. Nicméně v tuto chvíli už si říkám, že je dostatečně z lesa, takže nechávám své lučišníky lučišníkama a připravuju se k onomu střetu. Samozřejmě v tuto chvíli nastává problém, já většinou postupuju v dosti sevřený formaci, něco jako Římané, a už teďko nevidím, že je průšvih, že on se mě snaží obklíčit. Takže dopředu posouvám jednotky a taky si budu muset kryt ty boky tady. Jinak je na ta samuraj proti jeho bojovým mnichům, moji bojový mnichy proti jeho jary. Mám tady svoje cepínky, které budou čelit jeho katana samuraj. Myslím, že bych jim měl včas zapnout i, ano, zapnul jsem jim spear wallu. Ano, tady, on už jim dává svým jednotkám veškeré potřebné ability. Já tady musím stavat jedny ty bojový mnichy. On má banzai a vrhá ho přímo proti mým Yari a Shigaru, dlouhý. Já tady házím relay, dávám tady inspirate a za chvilku můj generál půjde do, ano, už se tak probíhá, už jde do stand and fight. V tuto chvíli já už vybíhám svoji kavalérii na boky. Tady samozřejmě je problém, že mi tadyhle ty bojový ještě jdou dozad. Já samozřejmě už na to odvolávám svoje bojové mnichy a jdu jim taky dozad. Moje naginaty už jdou dozadu. Tuto chvíli ale probíhá Warcry, plus tady ho ten farm, takže moje notky jsou dost lepší. Warcry, nepříteli srazí morálku a jelikož on má malé generála, tak jeho armáda bude mnohem víc trpět na morálku. Moje jízda mu vpadá dozad a jak si můžete všimnout, jeho armáda už je téměř na ústupu. Už tady má pouhých pár osamocených lučišníků za nich liný. Jeho, on se snaží o poslední zoufalý tak zabít mýho avatara, jenže můj avatar je docela týpek, docela drsňák a má 25 útok zblízka. Ten se jen tak lehce nevzdá. Zatímco tady kavaléry ničím jeho kavaléry, moji ohnivou jízdu ničím lučišníky v zadních linií a pomalu tady obklíčují jeho generála, byť on nemá žádný postih proti kopii, ale nakonec ho ta početní převaha vždycky utloče. Moje kavalérie, ohnivá kavaléry se postará o jeho ašgarský střelce a je konec bitvy. Takže bitva, která byla velmi rychlá, velmi akční a můžeme do jisté míry říct, je naprosto, ale mi se líbila. A z těch posledních bitev, co jsem odehrál, byla asi jedna z nejlepších. A rychle, co se týče statistik, protože pak se mrhneme ještě na druhou bitvu, tak měl jsem pouhých 780 mužů, nepřítel měl téměř 1100, ale ztráty a killy hovoří jednoznačně pro mě. Moje jízda si vedla dobře, mý lučišníci si vedli dobře na to, jak krátký prostor pro svoji práci měli a pěchota si vedla dobře. Lehká kavalérie, jeden kill, velmi dobrý. U něho teda pouze je malý generál, jenom jízda, třeba i hrdina katany pouhých 35 kg a toho měl na 8. levelu, kecám 9. A ostatní jeho pěchota bohužel se moc nevyznamenala. No a u druhé bitvy, zatím ahoj. Tak a jsme v druhé bitvě na mapě Prusmik něco, už si to nepamatuju. Jsou loading screenu a ano, opět jdu tady se svojí hord Naginato, Yari, prostě s mamem. A do toho už nám tady běhá moje Yari kavaléry, společně s držníkama s Naginatama a tak dále a tak dále. Vystoupáme s naší kamerou do oblak. Tahle mapa se vyznačuje tím, že to jsou dvě doja. On samozřejmě má dojo luku, což potom bude pro něho dobré, jak si můžete všimnout.
potom z jeho armády, že mám dojo meče, což je mnohem lepší a mnohem lepší dojo. Rychle k mý armádě, ohnivá jízda, jedna kavalér s jary, dvakrát lehká jízda, naginaty, víceméně ta armáda je úplně stejná, dokonce mám i daikiku, až na to, že tady mám 1, 2, 3, 4 družníky s naginatama. Oproti tomu, opět melee generál, mimochodem tady se jedná o hráče Martin Kisi. On má Ashigaru Siarei, Katana Samurai, ty Ashigaru má vylepšený na 3. levelu, bojový myši s luky základní Yari Ashigaru, 3. level, bojový myši s luky, 1 upgrade, bojový myši s naginatama základní a Yari Ashigaru 3. level, Daikikyu Samurai 3. level, Ashigaru Siarei a bojový myši, takže vám zajímavá kombinace, spoustu Yari Ashigaru, do toho nějaká doprovodná jednotka plus ohnivá jízda na 2. levelu. Takže už to pustíme na normální rychlost a já když jsem se takhle díval na celou tu armádu, říkám, to vypadá jako všechno. A říkám, dojčo luku, střelu čištici a kopec. Ten je jasný. Jo, takže byť samozřejmě mě můžete soudit podle toho, že já si taky jdu na ten kopec a já jsem se myšel hlavně kvůli tomu dojčo meče. Zde vystílám lehkou kavalerii dopředu, za ní Yari kavaler, potažmo ohnivou. Protože jsem se ještě nebyl jistý, jestli se tady neskrývá nějaký ninjové nebo nějaká pohabná, podobná ohavnost, která by mi nepříjemně mohla vběhnout do zad. Nicméně já se teda srovnávám vůči svému nepříteli. Zabírám si dojo meče, protože prostě díky tomu, když si všimnete, já mám 12-21 útok zblízka 12 a 21 obrana při boji zblízka. Teď mám 14, protože jsem si zabral dojo meče. Míši mají 18. 12 mají Ashigaru. Generál má třeba 27, ale tak jo. To je úplnej drsňák, to úplnej zabiják. Nicméně, můj oponent sešel z toho kopce. Což říkám, to je dobrý, to já bych mohl taky. Takže vracím svoji kavalérii a teď se teda stahuju. Nevím proč. Asi se spíš přeskupuju. Nebo jsem ho chtěl spíš vytáhnout z tohle lesa. Někam ideálně tady, já nevím jestli vidíte moji myš. Tak jak je tahle ta křižovatka. Dám svůj kavalér na křídla a počkám si, jestli on odlá z toho lesa vyjít. Už vytahuju, teda dávám své lučištíky do vitále formace a nebo ty rojnice a posílám je dovnitř, protože já mám jednu výhodu, sice mám jenom jedné lučištíky proti jeho třem, ale mám je dobře vylepšený a mám 200 range. On má pouhých 175. Takže v tuto chvíli je vytahuji dopředu a pomocí mezerníku si můžete všimnout, že mám už dostřel a za chvilku přijde první salva. Co přijde? Ano. Není moc účinná. Už stahuju svoje lučištíky. Ale účel to splnilo. Vytahuju jeho lučištíky tam, kde jsem je chtěl mít mimo les. A víc dopředu. On samozřejmě do nich zajímavě dává tyhle ty bojový mechy s naginatama, což je dobře, protože se je bude bránit proti kavalérii. Já jsem s tou kavalérií vytahoval rušky. Jakože bych haha něco udělal. Ale mám kopec a ty mý lučištíci jsou poměrně brutální. Takže když je necháte dělat svoji práci, tak ty jednotky už brzo nemáte. Jo, takže navíc ještě mířím po bojových měších, které mají jako menší brnění. Takže ta moje palba bude jo účinnější. Vidíte, už jsem na 40 kilech, což je bomba. Tady mi se ano, tady jsem vytahoval rušky s lehkou kavalérií, abych vystrašil ty lučišníky. Dokonce i můj generál myslím párkrát vystřelí. Už má 3 kily, to je dobrý. Dopředu dávám drožníky. Ano, dávám inspiry, takže moji lučišníci mají 90 přesnost. Dámy a pánové, 90 přesnost. To je brutus.
a jeho lučníci to velmi dobře poznávají. On nicméně dává zápalný šipy až útočí po mým generálovi, což není hezký, ale mý lučištíci za chvilku budou útočit na něho. Já tady pomalu se připravu k útoku a chci ho střípnout ze všech stran. Zapředu tady zaměstnat mýma dlouhýma jarima. Dokonce teďkon zaměřuju místo jeho lučištníků bojový míchy, takhle oni jsou mi krásně zádem a navíc mají malý armor. Tatož on samozřejmě už zaměřuje malé lučištníky, ale já si to přestávám všímat akci zautočí na křídla. Tady vysouvám lehkou jízdu a v tuto chvíli ta lehkou kavalérii a v tuto chvíli jsem si nevšiml, že tady tenhle ten obrovský kavalérní spam, který mi úplně rozmetá, já jsem si ji chtěl stáhnout a Shogun mi odmítá poslouchat, ale už je příliš pozdě. Což v tuto chvíli říkám, to je dobrý, protože já tu armádu mám pěkně roztáhnout. A tady útočím s mýma husitama na ty jeny oslabený bojový měchy, takže moji husité si někdy udělají úplný guláš. Mají dlouhý jary a Shigeru si tady dávají ke svačině jeho a Shigeru si jary, který mají menší kopii. Moji druhý husité tady útočí na bojový měchy plus jary a Shigeru. Samozřejmě na druhé straně nastává problém ty jeho kavalérní hordě, takže vůči tomu budu já muset nějak čelit, tak stahu svou ohněvou jízdu. Samozřejmě, jak byla bitva, tak já jsem si tak nějak zapomněl všimnout, že mi tady kosí do mých bojových míchů a všiml si toho až příliš moc pozdě. On tady chce mi vjet dozad, dokonce tady dávám banzai na svých husitech, ale jednou kavalérii se tady, to tady chytám zepředu a zabírám celý tenhle ten blob, přisouvám jedny dožníky, druhý přisouvám svoji ohnivou jízdu, na druhé straně se utíkám s lehkou jízdou proti jeho ohnivý, že jsem se je zastavil, takže ta moje jízda tam umře. Moje husité jsou tady obklíčení, ale drží se výborně. Moji Ashigaru s dlouhými jary tady naprosto krájí Ashigaru s menšími jary. Do tady toho vrhám svoje Spartany. Na druhé straně se mi daří drtivě vyhrát kavalní souboj pomocí mých kopiníků a mý o dost lepší jízdě, protože to je převážně katana kavalery. Takže to je výborný. Na druhé straně tady padá Warcry, což je pro něho smrtící díky tomu, že má melee avatara a jeho jednotky jsou převážně morální, ale už i já tady zaznamenávám jistý ústupy. Na druhé straně jsem prohrál kavalerní souboj, ale moji husité zničil Lynch ještě ve 28 mužích a stále drží. Mám tady svoje cepníky a po daném Warcry se jeho armáda úplně rozpadá. V tuto chvíli dokonce tady moje jízda, která tu už neměla ani bejt, vpadá do zad Jary a Shigeru, který tenhle ten morální šok nemůžou zvládnout. A moje kopanická armáda jde přímo dopředu, nemilosrdně, zabíjí jednu jednotku po jednotce. Já jsem si tak dokonce v této fázi bitvy všimnul, že jsem zapomněl dát i relay na generálovi, což bylo docela ulítlý. Moje cepníci se 171 kilama zaslouženě jdou dopředu, dokonce on mi sebral do Jomeče, ale to mi v tuto chvíli už fakt netrápí. Je tu dvakrát navrativší kavalery s katanama, ale mám tu dost kopiníků, abych tomu zabránil. Samozřejmě tady trošku jsem pronásledoval vášnivě ty lučištníky a on mi vpadnul dozad, jenže tu mám svoje bojové měchy z Nagiratama, to mi nevadí. Moji cepníci se tady postarají o jeho ohnivou jízdu. Já se tady tak nějak celkově s tou armádou přesouvám pohromadě. Vezmu svoji ohnivou jízdu proti tý jeho, kde jeho jízda nemá šanci a v tuto chvíli nepřítel vyskakuje z bitvy, uznává svoji porážku a musím se uznat, že dobrá bitva, zajímavá. I když samozřejmě ten kavalerní souboj, on víceméně tu bitvu prohrál na to, že ztratil celou svoji kavalery. Tak ano, už jsme ve výsledkách. Víceméně jednotky téměř jakože vyrovnaný, měl jsem o 200 mužů víc. Teda on měl ztráty, taky tak odpovídá a zabití hovoří pro mě.
Co se týče kill, tak cepníci 193 kg si vedli dobře, husité 171 si vedli hodně dobře. I měli lučištíci, kteří byli, tady tam pomřeli bez 6 mužů všichni, tak si vedli výborně. Jízda na moje pokyny, na moje jakože zacházení s jízdou velmi dobrý. U něho Daikeku 126 kg, nižší 95, generál 69, jízda 65. Ale jinak jeho neskušená nebo lehce zkušená armáda neměla šanci proti mým velmi zkušeným veteránům. Takže tohle byla i druhá bitva s Shogun 2 Total War a zas nějakého jiného dobrodružství. Zatím ahoj.